Nazdárek lidi, jsem tady s druhým dílem z Might and Magic 7. Minule jsme vyhráli tady tenhle ten nádherný hrad Harmondale a máme za úkol ho zbavit goblinů, na což se hned vrhneme. Ale nejdřív ještě od minule mě zbývá naučit se kroužkovou zbroj, která se dá naučit tady v kovárně. Respektive u zbrojíře. Trošku jsem si udělal pořádek v inventáři, srovnal jsem si tady lahvičky. Tady mě zbyl Beats the heck out of me. jeden prstýnek, který nemůžu identifikovat, takže ho identifikuju tady. Can I help you with anything? Tady u... Kolik za to budou chtít? 66. No. Stejně nemá na sobě nic, takže ho prodám. Thanks. Come again. No a půjdeme se naučit kroužkovou zbroj, ať máme trošku lepší ochranu. See anything you want? Thanks a lot. Úplně si nepamatuju, jestli jsem to už říkal, tak právě změna oproti šestce je v tom, že předtím byly různé guildy a cechy a tam jste se učili skilly. A teď se ho přesunulo do obchodů. No, nevím, možná jsem to říkal, možná ne. Tak teď jsem to případně zopakoval. Tak. Tady Ew. můžeme vidět, What's that smell? že tady něco smrdí, jak říká naše elfka, Kerry. Jsou tady různé hromady haraburdí. Harampádí. Prostě různý nepořádek. A tady někde vzadu, jo, tady máme krysy, Ew. které po nás střílí. Ah, but a scratch. That was... Ale vzhledem k tomu, že mám luky, tak po nich můžu střílet taky. Ow. It doesn't even hurt. Psali jste mě do komentářů k minulému Ah, dílu, že but je a tam scratch. posunutý zvuk. To jsem si samozřejmě všiml taky. Ale už jsem s tím nechtěl nic dělat, protože jediné řešení bylo přetočit celou tu epizodu. A už tak prostě jsem tam musel udělat nějaké drobné úpravy. Díky tomu, že Frams blbě bere ty in-game videa. Proto ti, co Might and Magic 7 hráli, tak si možná říkali, že tam chybí video právě když odplouváte z Smaragdového ostrova. Tak ano, to tam opravdu chybělo, protože Fraps nebyl schopný to nahrát. Respektive se teda normálně s videama problém nemá, ale tady v kombinaci s tím, s tou starou hrou nebylo to úplně ono. Tady z bočních chodem na nás vyběhly další krysy. Já vím, mohl bych se léčit, kdyby to už jsem neměl klerika v bezvědomí. Zkusím zabít aspoň tady tu ohnivou krysu. To nevíde. Tak ho. Tak. Ještě jsou tady další čtyři krysy, ale... musím utéct. Protože tady náš Bruce je nemocný. Aha. Já jsem se sice to kroužkové brnění naučil, ale nenasadil jsem si ho, takže... Fail. Jinak naštěstí ostatní jsou jenom v bezvědomí. No uvidíme za kolik. No, to zlatých je dost, takhle na začátek. Ale nezbývá nám nic jiného. Teď půjdeme do taverny se prospat. A půjdeme pokračovat v čištění našeho hradu. Come in, come in. Enjoy your stay. Tak. Teď už jsme zase při plné síle, dokonce už máme i to brnění nasazené.
Takže můžeme pokračovat zvesela v vybíjení krys a goblinů. Občas dokonce z těch krys i čarodějné oko bych si mohl začarovat. A pokud se k nám ty krysy nedostanou, bude to úplně super. Tohle by bylo. Teď už máme tady, vidíte, kolem postav zelené, takže teď v dosahu není žádný nepřítel. To znamená, že jsme tady úspěšně vyčistili tady tu hlavní místnost. Tady máme truhly, ale vím, že na nich jsou pasti. Nicméně ty pasti nejsou nějak těžké, takže potom se naučím, až na tom mít peníze, protože to stojí 500 zlatých, tak se naučím odpasťování a otevřu ty truhly. Další hromada krys. Volíme strategii, že se stoupnu takhle do chodby. Budu se snažit cílat lukama dřív, než se ke mně dostanou. Což úplně lehké taky není, protože i ty krysy umí střílet. A je jich hodně. Výhoda tady toho tahového režimu je prostě ta, že se můžete aspoň omezeně pohybovat. Pokud teda na to nezapomenete. Jasně, že vidím, že máš problémy. Takže tady Selena ti si začaruje léčení. Tak, tady myslím. Ne, tam nějaký krysy jsou, naštěstí jenom tři. A tady můžete vidět vlastně dvě lightning, jedna fire. What a scrap. Naštěstí postavy už si zvykly, jak ty krysy trefovat. Už to není, že se trefí jednou z milionu pokusů, ale už je to jenom jednou z tisíce. A mně došlo čarodějné oko zase. To je prostě hrůza, jak tu máte jenom jeden skill point, tak to vydrží jenom hodinu herního času. A musíte to čarovat pořád znovu a myslet si na to. Byť tady v rožku je na to jako, řekněme, ikonka. No, konka prostě je tam. Vy jste věděli, jestli to máte začarované nebo ne. Piece of cake. Tak nejdřív tady vyčistíme samozřejmě chodbu. Pak až se vrhneme do těch místností. A po cestě zpátky to až nakonec pozbíráme. Tak tady spoza rožku něco vyjde. Musíme překvapit. Oni jsou to goblini. Si můžete podívat, jak vypadá takovej goblin. Už se ho teda dost neprohlídli, protože mám jednoho i v družině. To je takového silného a rychlého válečníka. Kdybych chtěl silného volného válečníka, tak si vezmu trpaslíky. Děti jsou zase pomalí.
putting on a bigger. Ow! Tady už domlátíme na blízko. Piece of cake! Tak. Snad tohle bude všechno. Z téhle chodby to je všechno, tady už je to taky všechno. Takže pozbíráme tady mrtvoly. Tady si vezmeme sudy. Zelená je, no, nevím, tak to vypijeme radšej za koblina a odolnost. Modrá je osobnost, to si pamatuju. No a začneme s těma místnostma, ještě tady asi trocha léčení. Tady sice na mapě člověk může vidět, že tady by měla vést nějaká chodba, když to mapu ještě takhle můžu zvětšit, ale nevede to potom, potom v dalších fázích hry ten hrad se bude vylepšovat a potom máme jenom tři krysy, tam se dá úplně jednoduše i takhle na blízko. Samozřejmě, že mě zase došlo čarodějné oko, takový evergreen. No, zatím, co se týče lootu, tak máme dva prstínky. Let's leave it behind. Let's leave it behind. No a vzhledem k tomu, že tady Carrie identifikuje věci, tak možná by bylo úplně, no, nebylo by úplně od věci u ní netahat ty lektvary, aby měla místo v inventáři. Ale přemýšlím, kdo by potom měl ty věci tahat. Tady nepřátel trochu víc. Tady utečeme. Jsem sekli vorožek. Že budeme muset vždycky po pár vylákat. No, pojďte, pojďte ven. Nechci říct, že moc, jsou jenom tři, my jsme čtyři, takže máme pořád přesilu. Což je jedna z nejlepších válečných strategií, jak vyhrát, mít prostě přesilu. Takže jenom jeden. Zase tady máme nějaké sudy. Žlutá je přesnost. Ano, chceme mít přesného. Odolnost dáme i healerovi. Oranžová je inteligence, to potřebuje mák. Modrá je osobnost. Fialová, co je fialová? Rychlost? Jo. Tady si otevřeme taky dveře. No a tím pádem máme jedno křídlo. Čisté, tady ještě nechám ty truhly. Máme 400 zlatých, to je pořád. Tohle nepoznám, well, že? I can't do everything. Máme 400 zlatých, ten prstínek, co nepozná, jsem minule prodal za nějakých 160, 130, nevím. No nicméně, prodám ty prstínky, uvidím, jestli budu mít 500 na odstraňování pastí a vybral bych ty truhly, ať se vám nemusím úplně vracet. Navíc stejně naše klerička nemá už moc many. Takže tak, prostě stejně si potřebuje odpočinout. Can I help you with anything? Tak máme 540, to by mělo stačit, abychom Čaka naučili odstraňování pastí. Enjoy your stay. Come in, se come učí tady v hospodě. No a dokonce tady tyhle ty dvě klásy se to odstraňování pastí ani nemůžou naučit. A Varior sice ano, ale myslím, že nemůže být expert. Zatímco tady lučišník expert být může, ale až po povýšení.
No, samozřejmě, kdybych chtěl mít velemistra odstraňování pastí, tak bych musel mít v partě zloděje. Což byla ta původní myšlenka, proč jsem si v tom té předchozí, řekněme, partě toho zloděje dal, abych měl právě odstraňování pastí. Já si to, no, nemusím se ukládat, no, je tam autosave. Ale nakonec jsem zavrhl zloděje a dal jsem si. Aha, tak stejně to neotevřel. That's it. No, máme tady nějaký svitek se zprávou. Je to dopis pro Herr Bauga, nebo jak přečíst to jeho jméno. Píše se tam, že má zapálit signální ohně, když bude vědět, že lidé jsou nejslabší a že přijdou během pár dní a že ho nemá znova zradit. A Grognard the Great, to bude nejspíš nějaký goblin, takže tady Harry Bauk bude nějaký zrádce. Auk. Let's leave it behind. Tak tady máme rukavice, takže je dáme válečníkovi. Tomu se budou hodit. Tady ten interface je stejný, jak u šestky. Jenom teda co, tak samozřejmě vzhled věcí se celkem změnil. A řekl bych, že i k lepšímu. Takže ozdravíme si zase tady nejslabšího člena družiny s pouhýma 22 HP. Proti tomu tady rytíř už má 70. Jeho čaroděj prostě je na tom vždycky bitej, že má málo životů. No, vida. No, to je přesně to, o čem jsem před chvílí mluvil. Že bych mohl teda. Oops, I don't know. Že bych mohl si teda ty lektvary přeházet jinam. No, tak či tak, máme díky tady mocným pastem, které prostě skill 1 tomu nepomohl, tak budeme muset opět se stáhnout do hospody. Což ale můžeme tady za rytíř ještě vybrat tady ty hromádky. On z toho bude sice nemocný, ale možná tam najdeme něco pěkného. Nějaký palcát. Troušková zbroj. Plátová zbroj dokonce. Akorát to ještě používat neumím. To je obyčejná kožená. A pokud se nepletu, tak jsem zapomněl ty hromádky někde tady v té chodbě, co už máme vyčištěnou. Nebo ne, že by to bylo. Že by tady nebyly. To je taky možný. Tady ne. Aha, tak tady žádná hromádka není, co bych mohl vybrat. No, takže zase budu muset jít do chrámu. Protože je to to samé, jak v minulém díle v Might and Magic 6. Že když jste nemocní nebo otrávení, jako poison, tak v momentě, kdy odpočíváte, tak se vám doplní pouze polovina životů. A to i když máte prostě plné, tak se vám stáhne na tu polovinu. Dokonce teď už se to chtějí 150, možná na to měl ještě nějaký další neblahý efekt. No, nicméně za 3 zlaté. Enjoy your stay. Pět do plné síly. It's mine. It's mine. Wow, tak tohle je pěkný. Hlavně to, že to přidává ty dva body do disarm. Takže okamžitě tady předáme. I can't identify this. It's mine. It's mine. I don't know. No, některé ty hlášky prostě člověka až. I can't identify this. There's no room. That's of no use to me. Ne, prostě tady si to musím zase v tom udělat nepořádek, abych sem to brnění narval. A potom
mimo záznam si to přeházím někam jinam. That's it? I can't identify this. Well, I can't do everything. To kladivo by možná mohlo být i dobrý, takže ho tady. Need a new weapon? Identifikujem. Beats the heck out of me. No, plus 3. Ještě koženou zbrojí. That's it. Zvládne. See anything you want? Tohle můžeme tím pádem prodat. Thanks. Tak, luk tady přiřadíme. Kouzelnici, kladivo si vezme tady naše klerička. Need a new weapon? Tady ty šavle jsou mě k ničemu. Thanks. Kopí si tady nechám pro jistotu. Ano, ne, to taky můžu prodat. No, mohl bych se ho nechat, ale teď každá zlatka je dobrá. Takže 19. Tak tady prodáme i ty prstýnky, pokud teda nemají očarování, což myslím nemají. A já to udělám ještě tak, že tady, vím, že tady je expert identifikace. Se to naučím. A snad ten prstýnek už pozná. That's it. A, výborně, ušetřil jsem 66 peněz za identifikaci. Can I help you with anything? Thanks. Tak. Come again. Teď už by to z hlediska identifikace mělo být mnohem lepší. A vrátíme se a ukážeme goblinům ještě v tom druhém křídle našeho hradu, že tam nemají co dělat. Tím bychom měli mít tady problém goblinů v našem hradě vyřešen. It doesn't even hurt. Ow. Můžete vidět, tak i goblini umí střílet. Že je to tak, jako, ta animace taková hodně zajímavá, že oni máchnou mečem a vyletí po vás šíp. Ale chápu, že tvůrci asi mysleli, že mají na zádech luk nebo něco takového. Začneme se léčit už včas, aby to nedopadlo jak minule. Minulý, když jsem se chtěl začít léčit, tak nebyl kdo by mě léčil. Tohle by bylo. Tady máme další krysy. Ale jsou to pouze kousky dortu, jak bychom to mohli přeložit, kdybychom to přeložili úplně do slova. Ale jinak samozřejmě to znamená, že to bylo jednoduché. Samozřejmě, když ho takhle mačkáte mezerníkem, tak ono si to vybere většinou to nejnevhodnější, co chcete použít. Pokud tam byla nějaká past, tak se určitě aktivuje. Takhle jsem jako myslel, že by to mohlo zebrat ty mrtvoly a samozřejmě, že to vypilo ten cuk. Naštěstí to byl náš lučišník, takže... Takže ten přesnost samozřejmě potřebuje. Takže nepřesný lučišník, na co by mě byl. Tady máme. Já na ně nedostřelím. Tak teď už jo. Jsem se posunul. Bring on a bigger challenge. No, já bych neříkal bring on bigger challenge, protože bigger challenge je tady hned za rožkem. Jsem si samozřejmě
všimnul, že mě došlo to čarodějné oko, takže... Mohl takhle začarovat promptně znovu. Prostě tady ten tahový režim v sedmičce je naprosto už geniální v tom, že se fakt můžete pohybovat a není tak všetci, že jste to museli zrušit, posunout se, zase ho zapínat. Tím většinou jste dali iniciativu zase těm potvorám. Tady dokonce máme goblinního lorda. Je asi ten, co zatím tady vším stojí. Takže s okamžitou platností přijímám vaši demisi. Goblinní lord byl zabit. Tak máme další sudy. A zase modrý. Fialová je rychlost. No, je rychlého válečníka bychom potřebovali. Tady si nenecháme hnít mrtvolky na krásném červeném. No, je to taková divná červená, ale je to prostě pořád koberec. Tady ještě poslední várka nepřátel. A bude tady často. Teda v rámci toho, že čisto od nepřátel, ne čisto od špíny. Štěstí tady goblini představili to největší nebezpečí. Krysy a netopíři už jsou víceméně v pohodě, pokud jich není nějak úplně hodně, nebo to nejsou ty silnější varianty. Tak a pokud dobře vidím, tak na minimapě jsou poslední dvě červené tečky. Takhle můžu naběhnout. Tak a co máme tady? Další sudy. Červená je síla, to si pamatuju. Zelená je rychlost, ne odolnost, nevadí. Pak je hromádka. Vyda další plátové brnění. Lehce vyzbíráme. Tohle jsem měl štěstí, že to byla síla. Tady máme jabko. Že si zakousneme dobré jablíčko, které tady leží už určitě strašně dlouho, vydá boty. That's it. Tak tady náš válečník ještě nemá boty, teda má takový nějaký divný, ale dáme pořádný kožený. I can't wait to use it. Takže endurance plus 6, rychlost plus 5, samozřejmě si necháme endurance. Tady už nic není. Tady myslím byla ještě hromádka nepořádku. Vydá lepší kroužková zbroj. It's mine. It's mine. Čili okamžitě. No vydá už nemá takovou starou zrezelou, alespoň pěknou lesklou. Tohle jsem vzal ten sud. Jo. Pádem určitě i tam ten. Tady vezmeme tuhle hromádku, další pěkná kroužková zbroj, takže That's už i náš lučišník nebude muset chodit v tomhle tom orezlém čemsi. No a tím pádem náš hrad je goblinoprázdný. My je vyhnali, respektive vyhnali, no oni nikam neutíkali. Takže můžeme zajít za naším komořím. Komorníkem. Co já vím, jak se to správně řekne. A oznámit mu, no vidět, tenhle nám nás tady zdraví, že jsme strašně jako dobří. Kurňa to snad, při každý návštěvě ta cena zvyšuje, ne? No já nevím jako, proč takhle, je to furt dražší a dražší. Tak máme tady něco na prodání, akorát ty zbroje.
tady se potom půjdeme podívat i do stájí. Tak, takže nám děkuje, respektive děkuje nebesům, že jsme je teda vyhnali. A teď bychom potřebovali ten hrad opravit, přestavět. A jediní, kdo to zvládnou, jsou trpaslíci z Kamenného města. Takže bychom za nima měli zajít a poptat se jich, jestli by to náhodou neopravili. Což to se necháme trošku na pozdějc. Promluvíme tady s chlápkem, který říká, že ztratil prsten, takže mu ho máme najít, nebo ztratil, byl mu ukradený. See anything you want? Oho, 500. Výborně, tím pádem tady se můžeme naučit ještě štít. Thanks a lot. Tady zatím zůstaneme u té kroužkové zbroje. Teda kroužkové kožené. A potom, až se dostaneme do Eratie, tak se naučíme zrovna tu plátovou. Tak tady máme podkovy, které fungují úplně stejně jako v 6. díle. A to, že přidávají skill pointy. Tak tady si dáme do odstraňování pastí, tady si dáme do vzdušné magie, ať nemusím čarovat to čarodějové oko každou herní hodinu, ale jednou za 3 hodiny. A tady vidím nějaké truhly. No, věda, spousta houbiček. Takže si je vezmeme, vždycky se to dá prodat. Myslím, jestli se nedá otevřít. No, věda, dá se otevřít nějaká další. Takže zásobu houbiček a kořínků máme. Ještě nějak něco? Ne. To třeba ze zadu. Ne, ze zadu je tady stěna, takže to mě nevyšlo. Podíváme se, kam jedou. Do arény. Ne, do arény nepůjdem. No, tady osvěžující fontánka. Tady v tom velkém domě je další questík. Tady Daron Temper nás posílá najít jeho bratra Elrona, který je strašně jako velkým hráčem Acromage, což je taková naprosto skvělá karetní hra, kterou si taky potom zahrajeme, protože je to taková ta hra ve hře. No a ještě tady tenhle ten nemocný pán jménem Tarin Wither nás posílá najít nějakou lucernu světla do mohyl. Takže tam se potom taky vydáme, ale tady se nám zapsalo vlastně, co dělá který sud. Tady potom patří obelisky. Tady se zapisují, kde sídlí mistři a velemistři, pokud se na to zeptáme expertů a mistrů. Což je úplně super, protože si ho člověk nemusí pamatovat jak v 6. Samozřejmě tady potom další věci jako recepty a tak. Questy se zapisují klasicky tady. Už máme takhle 4 questy. Takže v příštím díle se na nějaký určitě vrhneme. A uvidíme co bude dál. Tímto se s vámi loučím. Tady půjdu do hospody. Tímto se s vámi pro tuto epizodu loučím. Mějte se super. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud se vám to líbilo a chcete vidět další díl, dejte si odběr, abyste věděli, kdy bude. Pokud se vám to nelíbilo, nebo máte nějaké další připomínky, napište to do komentářů. Nebo mě můžete poslat soukromou zprávu, když se hodně stydíte a nechcete, aby to viděli ostatní. Nicméně díky, že jste se na to dívali, mějte se super a nazdar.